Dnešní evolucionář je dvojnásobná mistrně světa ve vodním slalomu Gabriela Sapková, která přes svůj věk dosáhla nejvyšších úspěchů. Začínáme tradičně, buď a nebo, takže já tě trošku poznáme. Gabina nebo Gabča? Gabča. Dovolená u vody nebo na horách? U vody. Trénink nebo party? Mohu říct party, ale vím, že je to trošku špatně. No ne, tak jestli to je realita, tak je to v pořádku. Surf nebo windsurfing? Asi surf. Ryba nebo steak? Steak. Auto nebo vlak? Auto. Neperlivá nebo perlivá voda? Neperlivá. To už konec konců vím, podle té skleničky tady, už jsme se ptali. Film nebo kniha? Asi kniha. Komedie nebo drama? Komedie. Evoluce nebo revoluce? Evoluce. Tvůj život je evoluční, vnímáš ho tak? Vnímám to tak. Hezky kýveš od první chvíle. Proběhneme malinko statistiky. Je ti 20 let. Vyhrála si 4 medaile na mistrovství světa ve vodním slalomu. Máš 2 zlatý, 1 stříbrnou a bronzovou. A navíc z mistrovství Evropy máš 3 medaile, 2 zlatý a 1 bronzovou. A pořád trvám na tom, že je dobrý zmínit, že je ti 20 let. Uvědomuješ si to, ten úspěch v tomhle věku, v tom počtu medailí? Tak já si to uvědomuju, ale pořád mi přijde, že kolem mě je spoustu lidí, kteří má ještě víc medailí a nebo toho dokázali mnohem víc, ať už ve sportu nebo někde jinde, takže já jsem za to strašně ráda, ale myslím si, nebo doufám to, že mi to nestouplo do hlavy, že prostě jsou to hezký úspěchy, ale už to neřeším. A je to tak, že v momentě toho závodu, v momentě té výhry, člověk z toho žije několik těch dalších týdnů, možná měsíců, anebo v tom tvým případě si řekneš, super, klaplo to, takhle jsem si to přála a druhý den si řekneš a je čas jít dál. Ne, tak to ne, tak to samozřejmě přetrvává, protože člověk se na to strašně dlouho připravuje a tak si musí jako užít ten pocit úlevy, že to vyšlo, že je to paráda. Tak jako pár měsíců to v hlavě určitě zůstane, ono záleží, jestli mě pak čekají další závody nebo ne. Když za týden jedu další závod, tak se to snažím hodit za hlavu, protože přece jenom je to další závod, ale pokud se mi to povede třeba na podzim a potom už nic není, tak jako pořád nad tím rozjímám, jsem za to ráda. Do jara to vydrží, jo? Teda. No, do jara už úplně ne, ale nějaký ten měsíc to tam vydrží. A teď se přiznej, řekla jsi si někdy tu větu v duchu, ty vole, já jsem fakt dobrá. Tak to se přiznám, to jsem se neřekla. Já to tak asi úplně nemám. Já řeknu si, že se mi to povedlo a možná, že jsem to jela fakt dobře, ale že bych byla já fakt dobrá, tak to asi jsem se neřekl vlastně. Teď se bavíme o tom hezkým, o tom vydřeném úžasu. Na druhou stranu, když je někdo hodně dobrý, tak se to od něj zpravidla rovnou očekává. Spadla si do té kategorie dost pravděpodobně? Já si myslím, že jo. Myslím si, že jo, protože pak člověk třeba jednou skončí druhý a ty lidi už z toho nejsou tak nadšený nebo už mi řeknou, ale já už tě snad ani nebudu gratulovat, to není nic novýho, takže já jsem taková z toho překvapená, že prostě pro mě je každý ten další úspěch strašně super a mám z toho stejnou radost, ale to okolí už vnímá, jako, že to není žádná novinka, že prostě jo, zase Gabča něco vyhrála. To je. A je tohle ten tlak pro hlavu, který je nejsložitější v rámci sportu? Tak asi si myslím, že jo, protože když od člověka někdo něco očekává, tak cítí ten tlak a ví, že by asi pravděpodobně měl zase zajet ten závod, aby se mu to povedlo, ale ono tam hraje hrozně moc věcí roli, takže on člověk je pod tlakem taky tak, ale já sama ze své zkušenosti vím, že když se ode mě nic nečeká, takže se mi to povede nejlíp. A ten čas už je pryč, teď už se v podstatě jenom čeká. Teď už se jenom čeká. A ty jsi asi z těch, aspoň z toho, co jsem slyšel v jednom rozhovoru, kde jsi říkala, že ty tomu tlaku umíš hodně propadat. Jaký je to tvoje nastavení hlavy v ten moment, kdy víš, že fakt o něco jde, že to je mistrovství světa, kdy víš, že za tebou jsou nějaký výsledky a všichni kolem, ať už je to týma nebo fanoušci, očekávají, že to tam cinkne? No, já se snažím přesně tohle si neříkat, protože kdybych si to řekla, tak já se z toho zblázním, protože prostě v tu chvíli by to pak vypadalo tak, že jako mám šanci, že to musím prostě zajet nebo se svět zhroutí. Takhle si to v té hlavě dokážu jako vytvořit, takže já se snažím dělat, že o nic nejde, že ten závod, ono opravdu o nic nejde. Já si říkám, že od taťka mi říkal, že když nejde o život, tak jde. A o co teda říkal? No, co? To už neřeknu, ale takhle si to říkám, nebo mamka říká, že se smírem to nepohne, takže já se snažím na to kouknout takhle jako z dálky, na to, že opravdu jako o nic nejde, že to je jenom sport.
Tak vy to máte doma asi přirozen, protože tvoje ségra je v podstatě sice ségrou, ale zároveň i sokyní trošku. Přesně. Brácha má malinko jiný obor, ale taky je to sportovec. V rámci toho, že jste tak trošku jako sestry Williamsovi v tenise, tak vy to máte takhle v těch kánojích. Tak to je taky taková jedinečnost v rámci toho tvýho vývoje, že ségra byla ta mentorka, ta, která ti říkala, jak ty věci můžou být jinak, než jak je vnímáš jako malá holka ještě. Přesně tak. No, no, když jsem začínala vlastně v Brně v oddíle, tak nás tam tenkrát moc nebylo, takže jako já si pamatuju, že mě učil brácha se ségrou, jak se vlastně pádluje a tak, takže ona mě tou kariérou provází prostě doteď a je to strašně krásný, je to prostě, když je tam s váma ta rodina, tak je to úplně něco jiného a já ji vlastně jako nevnímám jako soupeřku, že beru, že do toho jdem obě spolu proti ostatním. Když se na to koukám jako divák, na závody a na tu akci, která tam v tu chvíli probíhá, tak si říkám, vizuálně vidím, že ta holka fakt maká, že je to asi dřina, jo, že teď tam možná jede nějaká voda, že to tam trošku šplouchlo, tak musí zabrat o trošku víc. Ale vůbec si nedokážu představit, co se reálně děje v té kánoji, potažmo pod tou vodou, ale mám pocit, že to je taková alfa omega toho všeho. Je to tak. Prostě je to voda, je to živel a o tom to je a je to strašně těžký, protože přesně člověk může dřít, jak chce, ale tu vodu jako ne vždycky přepere, že nejlepší jako si s ní rozumět a jako využít ji, než se s ní prát, protože to je nejrychlejší. Takže člověk se musí jako naučit hodně tu vodu číst a reagovat na to, když se změní, když je to úplně jiný než normálně. V tom to tak je, že člověk, když se na to kouká, tak třeba nemusí úplně vidět, že ta voda není po každý stejná. Já si myslím, že lidem to dojde, ale někdy se to mění fakt jako radikálně, že ten proud je třeba prostě o metr vedle. A na to už člověk musí reagovat a to je někdy těžký a v tom je to někdy, že se to člověku nepovede, protože prostě zkrátka to nedokázal na to dobře zareagovat a prostě je úplně jinde, než chtěl. Tak pojďme možná do té podstaty, trošku pod vodu v tuhle tu chvíli. Když bych to přirovnal k něčemu, tak si představím stadion a běžecký ovál a ten běžec teda běží furt dokola. Víceméně ty podmínky, pokud neprší nebo nefouká vítr, jsou dost podobný. U té vody je to teda po každý úplně jiná? No přesně, je to úplně po každý jiný. Prostě proud, zvedne se voda, jako buď se zvedne nahoru nebo prostě do boku, takže proto to je, že prostě já si myslím, že když je třeba atlet nebo plavec, tak on prostě plave pořád dobře, pořád rychle a je u něj pravděpodobnější, že zase jako vyplave nebo vyběhne ten výsledek, ale u nás je to hrozně těžký zopakovat, protože prostě ta voda je furt po každý jiná, ještě na jiném místě. Pokud závodíme třeba v zahraničí, tak ten charakter té vody je úplně jiný, takže u nás si myslím, že je hrozně těžký jako mít kontinuálně ty výsledky, protože prostě to se tak strašně mění, že je strašně těžký po každý něco zajet. Takže to ale malinko zní, jako že přijde jedna vlna, ono ti to šplouchne a všechno je jinak. Přesně tak, no. To ale prostě v dobrým i špatným teda, protože v dobrým i špatným jo. Někdy to člověku může pomoct. Mě teda nově jezdím ještě s čočkama, takže mě občas i šplouchne do očí a já prostě na chvilku nic nevidím a do toho musím reagovat na to, jako kde jsem nebo tak, takže jako fakt těch věcí se může stát strašně moc a v tom je ten sport jako jiný než ostatní a v tom je zajímavý. Když jsme ještě pod vodou, je ten sport kontaktní tak, že ty šutry, přes který se tam valí ta voda a to trošku vidíme, jsou opravdu tvůj další konkurent? No, jako většinou by neměly být, protože jako když se daří, tak jsem hlavou nahoru. To, samozřejmě jsem hlavou nahoru, ale tam je ten kontakt loď a kámen. Ale někdy je kontakt jako loď i kámen je docela často, nebo loď i zeď, protože některý vlastně někde člověk se jako nevejde tou celou lodí, takže občas se zasekne o tu zeď, někdy to člověku hodně jako překazí tu cestu, protože já jako nejsem schopná vnímat tu vodu a ještě jako kde je ta překážka, takže nikdy si toho nevšimnu a teď zavadím prostě koncem lodí o tu zeď a teď mi to překazí tu cestu, takže někdy je fakt těžký vnímat úplně všechno. A počkej, takže proud vody, kámen, kontaktní čočky, to všechno je důležitý pro to, aby si měla teda správný směr a nejrychlejší čas. Přesně tak, proto mi přijde někdy až neuvěřitelný, že to třeba vyjde několikrát po sobě, protože jako tam hraje tolik věcí role, že jako a hodně věcí nám může překazit tu cestu, takže to je neskutečný. A může to zároveň i pomoct, protože mám pocit, že to by mohla být ta tvoje cesta v tom úplně mladém věku, že člověk může velmi brzy konkurovat těm nejlepším, protože takzvaně přečet tu vodu, jak jsi řekla. Přesně tak, no, protože jako ty holky jsou starší, ty moje konkurentky, některý jsou mladší a právě v tom je kouzlo toho sportu, že člověk, když využije tu vodu,
tak může přijít třeba ty, který tak dobře nevyužili nebo třeba například chybovali, takže člověk jako porazí. Takže v tom se mi to líbí, že i ten mladší člověk, který třeba není tolik silný, je může porazit a má větší šanci, no, kor třeba v té atletice, když je prostě někdo mladší, nebo třeba v rychlostní kanoistice, když prostě člověk nemá takový svaly a takovou fyzičku, tak je prostě neporazí. Ale u nás je to možný. Takže ty, přestože jsi vlastně hubeňounká holčina, to tak nazvu, jo, tak máš tu šanci zabojovat i proti těm silovějším konkurentkám, protože prostě si přečetla vodu a jedeš, tak no, přesně, jo. Tak, když se mi to povede. Samozřejmě, když nejedu tu ideální trasu a musím to dopádlovat, tak je znát, že na to nemám tolik síly jako třeba ostatní. No. Někdy, když člověk v té evoluční lince stoupá hodně rychle, tak ten věk není adekvátní tomu úspěchu a hodně těžko se s tím ta hlava pere. Jak jsi to měla v těch svých úspěšných kolika, 16, 17, to bylo takový to zářivý období? No tak tam, tenkrát to bylo mnohem jednodušší pro mě, protože jak jsem říkala, jako když ode mě nikdo nic nečeká, tak se mi daří nejlíp. A jakmile už si člověk sáhne na ten úspěch, na tu medaili, tak už ji pak chce znova. Takže jako ta první medaile byla jako v uvozovkách nejjednodušší. A potom já prostě ten můj klíč je snažit se to neřešit a jako kouknout na to jako z dálky a říct si, ale o nic nejde, ale je to boj s tou hlavou. Jako člověk čeká minutu na startu a během té minuty proběhle v hlavě tolik myšlenek, že jako to není možný. Které myšlenky to jsou? No, já někdy se snažím na nic nemyslet, pak si vzpomenu na jako úplnou blbost a nebo si řeknu, prostě já teďka minulý víkend jsem si řekla jako pět vteřin do startu, ježiš, to je strašný, to nedám. Ale pak jsem projela tím startem, projela jsem první vlnou a ta hlava už se soustředila na samotný ten výkon a ne na tady ty okolnosti a dostala jsem se do toho, no. Člověk se potřebuje do toho dostat a většinou tomu pomůže ta startovní linie a ta první vlna. Ale před tím startem, jako co se mi prožene hlavou, to je jako šílený. Já jsem tady zmiňoval mistrovství Evropy, mistrovství světa, tvoje úspěchy. Možná ještě jedna cesta může být před tebou a to je olympiáda. A tam se těžko dělá to, že to vlastně není, když to se tam dostat znamená být úplně nejlepší. Jak to máš v hlavě v těchto těch časech, kdy víš, že by to mohlo být až na olympiádu? No tak vlastně já jsem to zažila jenom jednou, když se bojovalo o Tokio a to jsem to právě moc neřešila, protože jsem si říkala, tak já stejně nemám šanci, jako ta vlastně momentálně nejlepší Terka Fischerová, jsem si říkala, tak Terka tam pojede a prostě já se tak zazávodím a vlastně tenkrát to skoro vyšlo a tam mi došlo, že už bych na to možná teoreticky mohla mít šanci, takže teď mě čeká ten největší boj, ale já si zase řeknu prostě, dostat se na tu olympiádu je těžký a kdyby to člověk od sebe očekával, tak by mohl být pravděpodobně zklamaný, protože fakt ten boj je velký, takže já si zase řeknu, že prostě olympiáda je krásná, ale nejde o život. No, ty jsi to řekla tak hezky, jakože skoro to vyšlo na tu olympiádu, tam byl rozdíl jednoho jediného bodu. Přesně tak. To už je až k naštvání, to už není smutek, ne? Tak může se na to člověk koukat takhle, ale pro mě to byl fakt velký úspěch, protože já říkám, já jsem do té nominace nastoupila s tím, že si za závodím fakt, já jsem se nemyslela, že bych měla šanci na tu olympiádu a ono tam hrálo roli hrozně moc věcí, prostě různý body z různých jiných závodů, to se tak jako posčítá. Mně se vlastně povedl jeden závod mistrovství Evropy, kde jsem taky jako nečekala, že se mi to povede. Oni mi předtím lidi říkali, no, ještě máš šanci na tu olympiádu, ale musíš vyhrát mistrovství Evropy. A já tak jak mám vyhrát mistrovství Evropy, já si pamatuju, že když jsem předtím závodila na dospělý mistrovství Evropy, že jsem skončila už ani nevím kolikátá. A prostě jsem věděla, že ty holky jsou dobrý, takže když mi řekli, abych vyhrála Evropu, tak já jsem si říkala, tak to je docela blbost. No a nakonec to vyšlo, ale to bylo přesně proto, že já jsem to nečekala. Jaký je to zázemí, který ty máš kolem sebe, ať už je to nějaký tým, anebo lidi, který si takhle třeba externě domlouváte na ten daný závod? Tak já mám vlastně svýho trenéra, máme i tréninkovou skupinu, máme trenéra, který nám vymýšlí posilovnu, máme fyzioterapeuty, maséry, doktory, takže ten tým je docela velký. Ale jako nejdůležitější je pro mě ten trenér, který je se mnou na těch závodech, který mě vlastně připravuje na ten závod, jak jako fyzicky, tak i psychicky, musí mě trošku naladit. Myslím si, že to je pro něj hrozně těžký,
když vidí toho člověka, přeje mu, aby to zajel a samozřejmě by to bylo pro něj dost důležitý, ale musí taky dělat jakoby nic, že o nic nejde. Takže ty jsi ten typ, co si musí chlácholit, není to takový jako, to jako jeď, dáš přesně, to, není to přesně. To žvaní, to by tě vyděsilo, ty to máš tak naopak. Tak jako potom vlastně během toho závodu lidi fandí, to mám ráda, ale kdyby mi řekl, jeď na výhru nebo jeď na medaili, tak já to nezvládnu. On mi musí říct, pohodě, žij si to, i když si to pravděpodobně nemyslí, ale prostě já potřebuju pohodu v tom životě. Brečela jsi někdy na závodech? Brečela jsem většinou po nich, když se mi to povedlo. A před takže štěstím, nebylo štěstím. To jako vypětím těch nervů a toho tlaku kolem? Takhle já jsem asi zase tak vystresovaná nebyla. Já většinou, když jsem hodně vystresovaná, tak třeba nejím. A nebo mě bolí trošku břicho, ale jinak nebrečím, že bych takhle jako to až tak prožívala, to asi ne. Ten závod, na který se vydáváte, už jsme naznačili, že tou vodou je zpravidla úplně jiný. Ale je tam ještě jedno zajímavé úskalí a to je, že na té jiné vodě po každý se ještě staví jiná ta trať, že to řeší vlastně člověk, který to tam má na starosti. Jak tohle funguje? No, my vlastně přijedeme, řekne se, kde se to koná, ten závod, a my tam potom předtím jedeme trénovat. Většinou záleží, jak moc to tam známe. Pokud tam jezdíme každý rok, tak už tam nemusíme trénovat tolik. Ale většinou tam musíme být na to soustředění, abychom si zvykli vlastně na ten charakter té vody, protože ona je úplně jiná tady v Praze nebo v Německu a tak. Takže my si na to musíme zvyknout a trénujeme tam s určitýma bránama. Ty brány jsou na drátech a dají se různě posouvat, zvedat, vyměňovat, takže nám tam trenéři tak nějak simulují vlastně různou tráť, závod, jezdíme někdy jako přímo jako stejně dlouhý úsek jako třeba na závodě nebo někdy kratší a tak si tak hrajeme a snažíme se takhle poznávat tam tu vodu a zkoušet různé věci, abychom byli nejlíp připravený na ten závod. Takže to není o tom, že by to pokaždý bylo na stejném místě, teď nemyslím v tom městě, ale na té dráze, jo. A že to ještě pokaždý pověsí někam trochu jinam. Přesně, jo. Abychom si vyzkoušeli, co všechno tam může být. My si vlastně tak jako snažíme odhadnout, co by tam mohli postavit, abychom věděli, jak to máme jet, ale člověk to prostě neodhadne. Ono někdy se ty brány nedají postavit úplně všude, takže my asi tušíme, co by tam jako nemohlo být, ale těch kombinací je tolik, že my na to nikdy nemůžeme být asi 100% připravený. Ale v tom i musíme mít ten cit pro vodu, abychom, když tam ta brána stojí poprvé a nikdy jsme to tam nejeli, tak abychom odhadli, jaký to asi může být. Tak pak je vlastně úplně jedno, co je domácí závod a co je venku, když pro všechny je to všechno úplně nový, ne? No tak já si myslím, že pro ty domácí je to velká výhoda, protože ty přece jenom tam jezdí během roku a už museli těch kombinací vyzkoušet strašně moc, takže ty by měly být líp připravený. Ale může se stát, že tam staví trať někdo, kdo není domácí a postaví jim něco, co třeba v životě nevěděli. Tak to pak může být výhoda pro nás, když tam nejsme domácí, ale ono záleží. A to se děje, že ta hlava toho závodu je třeba ze zahraničí a přijede někam a tam jim to rozestaví a oni na to koukají, že to jsme tady ještě neměli. No přesně, to se nám stává v Praze, nebo minimálně mě, já tam netrénuju tak dlouho. A že se mi stalo, že tam postavili něco, co jsem vlastně vůbec nečekala, že by se tam mohlo postavit, že my jezdíme v tréninku trošku něco jiného. Takže jsem byla překvapená, na druhou stranu jsem se na to těšila, protože člověk, když jezdí pořád to stejný nebo dost podobné věci, tak už to není tak zajímavý, jako když vám fakt postaví nějaký ten challenge a vy si říkáte, tyjo, tak to jsem neskoušela, jaký to bude. To je to hezký. Baví mě závod, který se jezdí na Lipenské přehradě, když se vypouští. To mně přijde jako úplný unikát. Taky to tak vnímáš, že to je něco, co je jednou za rok a je to takový neopakovatelný. Přesně tak, my tomu říkáme takový vodácký svátek, že prostě je to jednou za rok, člověk tam ani nemůže trénovat, jak jsem říkala předtím, že někde trénujeme týden, dva týdny, tak tady trénujeme jednou za rok. Takže fakt to otestuje toho člověka, jak si to třeba pamatuje z loňska, nebo jak to přečte v tu danou chvíli. A ještě to Lipno je takový specifický, že tam ty vlny jsou obrovský. Proti třeba Praze nebo jiným těm slalomovým dráhám, tak tam je to fakt něco. Ještě je to přírodní voda, my vlastně na přírodní řece vůbec nejezdíme. Takže mě to tam strašně baví, protože je to fakt taková výzva a je to fakt ten svátek pro nás. A to reálně funguje tak, že se upouští teda přehrada a za tou hrází, tam, kde teče ta voda, ten obrovský šupec, tak tam vy začínáte a tam odtud se jede. Přesně tak, kousek pod ním, protože přímo pod ním, kdybychom stáli, tak je to nebezpečný, ale
Potom tam je to přijde i tak nebezpečný. Je to i nebezpečný, to teda neříkám, že není. A tam pak, já nevím, asi 50 metrů zatím už tak jako začínáme, tam už jsou pověšený i ty dráty, kde můžou viset ty brány a tam se to jede. Tohle je podcast Evolucionáři, takže se většinou ptáme na takovou tu vývojovou linku, kam člověk směřuje. U tebe to byla hodně rychlá cesta, ale zaznamenal jsem s tebou jeden rozhovor, kde si říkala, že to bereš vlastně celý jako zábavu a že možná do budoucna by to mohl být úplně jiný sport nebo něco jiného, co by tě mohlo takhle zase hezky bavit a možná i živit. No přesně tak, tak ono to je asi daný i tím, že ten náš sport ještě není tak velký a tak známý jako třeba tenis, nevím, fotbal. Bohužel my bychom byli rádi, aby to tak bylo, ale není to tak, takže člověk se asi nemůže věnovat tady té kariéře na pořád, pokud opravdu není strašně úspěšný. A ono člověka pak limituje i ta fyzička. Prostě já vím, že ve 40 letech už asi nebudu schopna být tak dobrá jako třeba teď, protože to prostě je strašně náročné. No to chápu, takže... na druhou stranu je to za 20 let, nevím, jestli to tak vnímáš. To je pravda, ale jako Štěpánka Helgertová, ta jezdila parádně strašně dlouho, ale já tak nějak cítím, že bych i chtěla udělat nějakou změnu. Já přece jenom se tomu teď věnuju asi 14 let, takže bych si ráda zkusila taky jiný život, ráda bych se věnovala trochu něčemu jinému, zkusila se nějaký zaměstnání nebo tak, že prostě ten sport je strašně krásný a pořád bych ráda sportovala, ale přece jenom člověk se musí asi připravit i na tu kariéru, protože já vím, že v tom sportu to prostě nebude ta kariéra, která mě zajistí na zbytek života. Ale možná tě to překvapí, že takhle to vnímám, ale není fakt strašně brzo, i když vím, že 14 let je dlouhá doba, kdy se tomu věnuješ. Ale je to jako primárně to přemýšlení o tom zajištění se do budoucna? No i o tom zajištění, to je samozřejmě důležitý a i o tom, že bych chtěla zkusit něco jiného, ale já neříkám, že teďka končím nebo tak, to je jenom tak jako do budoucna, nevím za jak dlouho, jestli se mi to třeba nezmění, to nastavení v té hlavě, ale zatím to tak vnímám, že prostě i to zajištění je důležitý pro mě, abych potom se měla třeba líp. A je to zajímavé, že to bohužel vlastně je ta součást sportu, že v tomhle odvětví i ten špičkový sportovec má sakra co dělat, aby se uživil na průměrný úrovni. Přesně tak, ono, protože tím, že se tomu sportu se člověk nemůže věnovat takhle vrcholově tak dlouhou dobu, takže si musí i nějaký peníze našetřit, nějak se zajistit. A myslím si, že je strašně těžký tímhle sportem se zajistit fakt na zbytek života, pokud vyloženě nejste Jiřa Prskavec nebo Vítek Přindíš, fakt oni se umí prodat, takže dokážou z toho sportu vytěžit co nejvíc a to jejich cestou to jde, ale já si myslím, že jsem trošku jiná než oni a mnohem míň úspěšnější, takže jako pro mě to tady tahle cesta není. Já si pamatuju, když Jirka Prskavec byl u nás ve Snídani na Nově a dělal tam počasí tenkrát, jakože for, ale je to asi možná to, o čem se bavíme, že potřebuje trošku té mediální známosti a umět se prodat tak, aby to byla i ta zábava kolem toho a na to se třeba napojily další značky. Přesně a tak, no. Třeba Vávra Hradílek, ten je v Red Bullu a dělá různý projekty, Vítek Přindíš taky dělá různý projekty a má tak nějak něco jiného, než jenom fakt vyloženě to, že by závodil a to je celý. To prostě u nás nestačí, musí si najít i nějaký jiný věci, ale je to hrozně baví, je to na nich vidět, že prostě rádi dělají ty projekty. Ale já se asi jako nedokážu úplně prodat jako sportovec. Jakože bych prostě vymýšlela tady nějaký věci. Asi na to nejsem tak dělaná, protože já se asi necítím úplně vyloženě jako ten sportovec. Proč ne? Přes svoje úspěchy. Já vlastně nevím. Protože já mám pocit, že to dělám pořád jako takový hobby a strašně mě to baví. Ale... Hobby mistrně světa je krásný titul. Ale nebo já jsem samozřejmě jsem vrchovej sportovec a ráda se tak i teď trošku vnímám, ale tak nějak cítím, že mě baví různý jiný věci. Takže jako mám ráda prostě design a mám ráda být s kamarádama a strašně moc věcí mě zajímá. A ten sport je jako součástí věcí, které mě zajímá, ale není to prostě jenom ta jediná věc. Já si myslím, že pro ostatní je to fakt, jako, že se ten... Že prostě jedou jenom kolem toho sportu a že to je jejich život, že to definuje ten jejich život. A pro mě to jako úplně tak není. Ale je vidět, že o tom hodně přemýšlíš, když takhle si stavíš ty svoje evoluční sny, tak co tam máš tak v té nejbližší budoucnosti, když by to mělo být, jak říkáš, to dobrý zaměstnání a zároveň pro tebe i ta zábava, kterým směrem bys šla? Tak to já zatím úplně nevím, teď se soustředím na studium, že studuju na vysoké škole, teďka půjdu do druhého ročníku, takže
to bude, nebo zatím je to pro mě taky velká priorita, abych měla dobrý ten základ, to vzdělání a potom se uvidí. Potom bych ráda zkusila bych si různé zaměstnání, abych si našla, co mě baví, že vyloženě teď nemám něco, jako za čím bych si šla, že bych chtěla být doktorka nebo právník, tak to ne, takže já se pak budu asi zkoušet různé věci a uvidím, kam mě to zavede. A studuješ co? Studuju mezinárodní obchod na Vysoké škole ekonomické. No, tam se pádluje trošku jinak, že ještě? No, přesně. Takže to mě zatím baví, ale studuju to především, protože mě baví jazyky, přijde mi, že je to taková dobrá příprava pro člověka, který si úplně není třeba jistý, jakou cestou by se chtěl vydat, tak tam člověku dají základ, dobrý základ pro různý typy zaměstnání a proto to já studuju a jak říkám, uvidím, kam mě ten vítr zavane. Když si někdo jde svojí cestou a je ten evolucionář, což ty rozhodně seš, protože v 16 si asi nebyla na těch party a diskotékách, jak jsme tady naznačovali, ale ten tvůj příběh je úplně jiný, tak někdy je ten člověk i trošku jiný, rovná se divnej pro to okolí. Byla jsi? Zažila jsi to? Tak já si myslím, že vlastně v ten den toho závodu si myslím, že člověk se tak nějak uzavře hodně do sebe a myslím si, že bych i pro to okolí mohla vypadat divně, že prostě já se třeba, když mám hodinu do finále, opravdu před tím finále jako, nebo to finále tam jde o něco, takže já se fakt snažím soustředit se, nebo ne soustředit se, ale třeba se nerada s někým bavím. Dřív jsem se třeba ráda vykládala, ale teď jako já ani ne, že bych se chtěla vyloženě myslet na ten závod, ale spíš se snažím na něj nemyslet a když někoho potkám, tak lidi mi přejou štěstí. Je to strašně hezký, ale já si tím víc uvědomuji tu váhu toho závodu, takže já se nejradši někam zavřu, já nevím, čtu si nebo se koukám na nějaký videa, ale právě na to nechci myslet, protože jinak bych se z toho zbláznila. Takže možná můžu vypadat tak nějak divně, že jako se straním od okolí, ale pro mě to prostě, mě to tak vyhovuje, ale samozřejmě to není celý měsíc, to je fakt třeba ten den toho závodu a pak doufám nebo věřím v to, že jako nevypadám nějak divně nebo nepůsobím divně. Spíše to o té náplni těch dní, protože jsou zkrátka dny, kdy nejsou závody, ale je trénink a je nějaká další část tomu a to ty kámošky a kámoši jdou třeba někam odpoledne si užívat zábavu. Bojovala jsi s tím někdy, že na tohle třeba není ten čas a že v tomhle jsi pro ně ta jiná pomyslně rovná se divná? No tak asi mě to trošku mrzí na druhou stranu. Já, i když jsem řekla na začátku party, tak já jako strašně ráda trénuju a nepotřebuju tu party nějak často. Fakt mi to stačí jednou za čas, ani ne party, ale víc s kamarádama. A tak mě mrzí asi, že na ně nemám tolik času. Na druhou stranu já mám tak skvělý kamarády, že oni na mě počkají nebo se snaží třeba přijet na závody nebo nějak mi vyhovět, abychom se viděli, takže oni jsou strašně tolerantní a jako nestraní se mě, jenom proto, že s nima nemůžu být každý den, mají proto pochopení a to na nich mám hrozně ráda. Od zábavy zpátky do sportu, vize, olympiáda. Máš ji v hlavě nebo ne, tu příští? Tak už na ní asi myslím víc, než jak jsem říkala, než když se jela o to Tokio, ale snažím se na to nemyslet. I když vím, že to tam v té hlavě někde je, tak se na to snažím nemyslet, protože fakt já si myslím, že když se člověk na to moc upne, tak u mě v mém případě je to až jako na škodu. Že fakt já na to nesmím myslet a je to nejlepší. Tak z toho, co jsi říkala, hoď to za hlavu a pravděpodobně tam pojedeš. Přesně. Asi tak, jo? Jako, přesně. Já ještě si říkám někdy jako věřit v nejlepší, ale počítat s nejhorším. Držím palce a děkuji za rozhovor. Já taky moc děkuji. Gabriela Sadková byla hostem podcastu Evolucionáři.